Vítejte v podcastu Stačí málo, který vám přináší Generali Česká pojišťovna. A I v tomhle díle vás přesvědčíme, že stačí jeden poslech a můžete se mít lépe. Dnes nám s tím pomůže talentovaný český herec, umělec Vladimír Polívka, kterého můžete znát třeba z prken Davidského divadla. Vítejte. Dobrý den. Jak se máte dneska? Skvěle. Tak to je skvělý. Už jsem byl v rádiu ráno. Tak Jde to v... dobře. Jsem vyspalej. <laughs> tak to je, to je základ, základ dobrýho rozhovoru a vy jste, já jsem říkala herec, umělec, já si tak jako představuju, že jste velice kreativní, a jako kreativního člověka si říkám, kolikrát denně vás něco napadne, že byste to jako mohl zrealizovat? Jako co bych mohl zrealizovat, tak mm -hmm. toho je dost málo <laughs> a toho, co nemůžu, udot, tak toho je samozřejmě prostě, to si myslím, že to má každý, to to napadá hodně lidí takhle. To si myslím, že... Že není doménou jenom kreativních... Ne, teď jo, tak to jedete a napadá vás spousta věcí. Furt někoho něco napadá, ne? Mě spíš třeba baví posudovat lidi a ptát se na to, co je napadá. Aha, no to mě právě... <laughs> Kamel je právě... z Montmartru. <laughs> to mě právě celkem taky, takže jsem si tak jako říkala, že to na to navedu. No a když byla pandemie, tak člověk jako nebo to je taková jako moje domněnka, že kreativní lidi trpěli trochu víc, protože se nemohli tolik seberealizovat. A nebo právě museli být ještě kreativnější, aby byli schopni se seberealizovat. Já si myslím, že když jde o nějakou kreativitu, takže tomu se tomu právě naopak žádný jako stav tý, stav to pak může být jenom inspirace. To záleží strašně na tom, možná, že jasně, tak herci nemůžou hrát, nebo, ale v té kreativitě se meze nekladou, to si může naopak, v tom všeobecném tichu. Je dost dobře, čas na to si tak popřemýšlet a udělat něco jiného, než ne, v tom běžném životě je možný. Ne? Tak jako pro toho, tak já nevím, já v tuhle chvíli třeba e, si kolikrát říkám, že už jsem taková jako mašinka na texty někdy, jestli mm -hmm. něco roztočí, je to třeba dlouhodobý. A že je na čase se vrátit zase trošku zpátky, protože já jsem přestal prostě třeba hrát na kontrabas mamo doma a jako když člověk je zahocený jinýma věcma, který mm. už jsou fakt jenom ryze pracovní, že už to není uh, vlastně tvůrčí vlastně, to jsou opravdu jenom takový jako. No tak uh, je dobrý se k tomu vrátit zpátky, což se mě zatím <laughs> nepodařilo. Bylo to přece na nový rok aspoň tak a furt nic, takže co, co můžeš odložit na zítra? Uh. Já jsem četla v nějakém rozhovoru, že jste říkal, že vám chybělo jeviště a že vám chyběl adrenalin, když byla pandemie, hmm. uh, ale že prý jste chodil běhat s bratrem. No, no jasně. Tak protože uh, já jsem byl na té vesnici, uh, kde můj brácha, nebo kde i moje rodina jako se strany tátovi nějak jako sídlí. Takže to bylo spojený s tím, že můj brácha je vrcholový sportovec, teda respektive reprezentant v basketbalu a je mm. velice v dobrý kondici. Včera mu bylo 18 právě a je, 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 prostě, takže já jsem s ním chodil běhat, ale zároveň jsem byl s rodinou, zároveň jsem teda něco dělal, protože to znáte všichni, že člověk se prostě najednou vyvalil no. a bylo najednou nic. Jako jo. A s tím během mám pocit, že to začalo hodně lidí. Já jsem měla pocit, že člověk jde ze psem a všude běhají lidi. No. Takže to vytvářelo takový ten kolektivní nátlak, jakože musíme jít že běhat musíte taky. Musíte i vy, no ne, no tak... Já běhli? bydlím na nábřeží, takže ten kolektivní nátlak je na mě kladený dost běžně. Já vím, psá furt kolem někdo běhá. No a kolik se teda jako uběhl? No málo. Málo. Se mě netejte, já se stydím. Ne, málo. já se to taky pak řeknu klidně. Dobře, tak já jsem uběhl třeba 8 kilometrů. Tohle to není málo. No tak oproti bráchovi, který je schopný se závažím běhat 12 <laughs> kiláků do, do, sprinty do kopce, to bylo docela blbý. No, tak jako, ale to není úplně to správný... Uh, srovnání. To správný srovnání, přesně, no. Je pravda, v Dejvících se... Já tady, že to je tak malý jeviště, že já jsem zadejchaný už po třech metrech. <laughs> já, už se, já mám pocit, že mám půl světa za sebou totiž, víte co, Jsou zvyklý. <laughs> ale vy máte ke sportu kladný vztah. Vy jste mm. taky dělal v vrcholově sport. Mm, vy jste ano. snowboardista. Ano, já jsem měl na snowboardu. No a proč jste přestal? No, to z více důvodů, tak... Z více důvodů, poněvadž za prvý tam teda bylo několikátý zranění, který prostě to jako pozastavovala ty sezóny, mm -hmm. ale hlavní bylo to, že já už jsem tak kolem těch sedmnácti začal pocitovat, že um, vlastně ne, za prvý ten sport není na pořád, a začal jsem hledat i jako vevnitř nějaký varianty pro mě, který jako, že jsem, jsem strávil u toho strašně dobrýho času, ale zjistil jsem, že tohle není to, co budu dělat do konce života. Prostě to tak jako jsem to začal cítit, že najednou už tam pro mě taková silná motivace nebyla a potřeboval mm. jsem něco najít a to se podařilo. Respektive to bylo vždycky kolem mě a já jsem v tom vyrostl, ale jako v pubertě jsem si nedokázal představit, že bych mohl vůbec divadlo dělat. No a... Takže. Tak, Takový to nebudu dělat, to, co dělají moji rodiče, anebo prostě. No, tak tam bylo, že jo, tak uh, tam bylo víc vlivů, že jo, to prostě je. Uh, oni jsou v tom úspěšní a, a nějak mě to já jsem k tomu měl najednou hrozný odstup, že jo, hmm. no, tak ty budeš žádat, na tebe. Že je, to ty tetky všechny, no, tak a co ty jinýho můžeš dělat? a Já jsem najednou, že přišel hrozně izolovaný a <laughs> hrozně mě to vadilo. A, a takže jsem se tak jako realizoval jinde a pak se to. Postupně vlastně, to se nedá říct, že se to otočilo jako stránka v knížce. Prostě to mělo nějaký proces. No Chápu. a tam to někdy začalo. Můžeme ještě chvilku zůstat u toho snowboardování. Mě to, mě to, jezdíte i na lyžích? Jasně, to není nic jednoduššího, že jo. No, právě. To ten snowboard je voda stěžší, jak jsou tam svázeny ty nohy a tak. Hlavně to je celkově objektivně lepší. Snowboard. No jasně. Zbavíme Ale... o kreativitě, tak co můžete na lyžích? No, skopce důle, ne? No, na, snowboardu jako na, svíč, na snowboardu tam. můžete na na snowboardu můžete vo strom, na snowboardu vo To, to je to zranění teda, jo? jak se stalo? No, přesně, <laughs> ne, to, to bylo z výšky, z vo svach, ale vo strom můžete taky, když se chce. Já jsem viděla jenom nějaký dokument o snowboardu, když mám, jsem jmenoval nějaký hra na zlomu, no, bod, bod zlomu, Bot eh, zlomu, bod, zlomu. jo. A to bylo takové jako hodně, to bylo dobrý a bylo to hodně děsivý. Jakože fakt stačí málo a prostě se se nějaký no, takový jako neúplně něco příjemného. Ono stačí málo. Spíš, my jsme fakt skákali jako 25-metrový skoky. jako, Takže tam moc není neplatilo stačí málo. Tam my jsme k tomu vloženě šli naproti, aby jsme se pořádně rozbili a pak třeba nemohli dva měsíce chodit. To se stalo takový až nějaký úraz jste měl. No, zároveň, jak jsem stavěný, tak ty kluci dneska, co se děje v tom snowboardingu, tak to jsou vrcholoví atleti. To jsou kluci, hmm. to jsou úplně jako vystavěný. my jsme byli ještě trochu takový pankáč, jaký pankáči, jako děti, dě, jako, že vlastně to, co jsme viděli na videu, tak jsme se potom pokoušeli bez jakýkoliv průpravy dělat vlastně na těch skocích, ale jakože by někoho napadlo se prostrečovat ráno nebo nedej bože třeba chodit ve volném čase do posilovny, abychom ty vazy spevnili, to ne, to nás to, to ani nepřipadlo v úvahu maximálně nějaký tobogán třeba, jsme nějak u ale připravova dvakrát 50 jsem měla to ne. Připravu, no, no, jasný, no, jasný, tobogán, to, to jsem podobnou připravu. No to jsme to tak měli. Co když se potom stane teda nějaký takovýhle zranění, jo? Mm. já to beru taky jako tak, že když se mi stane potom něco takového jako blbýho, tak mm. pak už to nechci dělat, tak jenom přemýšlím takhle. Ne, ne, ne to, to, prostě... to se tam nedělo, já si vlastně nepamatuju, že by tam nějaký z těch kluků že by to někdy někoho zastavilo, to zranění. To bylo vlastně tak jako sto, to, byly takový trofeje občas. Aha. ale oh, už mám tady prostě třikrát ramenou udělaný. Všichni, jako vlastně to bylo takový jako, to, no myslím si, že budeme v 50 nadávat hodně, no. no. Jako ty kamarádi, který jsem u toho snowboardingu měl, tak to budou hodně kyselí děci. No a potom teda jako jste si začal říkat, že teda možná to hryství jako není tak špatný nápad. Ono šlo původně jenom vod, jako vodivadlo, jako uh, že Původně jsem jako ne, nevěděl, jestli budu hrát, nebo jestli se budu zabývat divadlem, jestli prostě co, kam, kam mě to povede přímo na té půdě, ale vlastně jsem i to v sobě vlastně měl, že jsem to chtěl nějak zjistit, jestli to jako na to mám, nemám, jestli můžu. Mm -hmm. Jsem to začal dělat v cizině, tam jsem se přesvědčil, že můžu. V Kanadě? No, Uh -huh. a, a že můžu a že mě to těší a že mě to jako vlastně zvedá, jako vlastně, že mám tu motivaci, že mě to opravdu baví. Vy jste tam studoval pantomimu, jestli se nepředstavuji. Jo, ale to tak jenom tak z části, to byla jinak jako i divadelní fakulta, To uh -huh. znamená, že si dělal jako jazyk, ale já jsem tam nebyl jako regulárně na, na studiu, že bych se nahlásil na tu školu, že bych prošel příjímačka, mám byli spíš takový jako dá se říct kurzy, ale jako bylo mm -hmm. to prostě na ty semestrální, ale že jsem nepatřil do té školy. Jo. A jak dlouho jste tam byl? Půl roku skoro. No. A hodnotíte to jako, že to byl dobrý nápad kvůli tomu, že vás to no, teda úplně, přivedlo? úplně, na ale tohle. i kdyby nešlo o cokoliv, i kdyby jako šlo jenom o to, že jsem to prostě zase, já jako to bych doporučil každému, no ani možná nejde o to, že to je jako zrovna v Kanadě, protože to je zrovna taková jako nebo že by to muselo být ve Francii. Nebo někde jako to spíš šlo ten čas strávený jako se sebou. Uh -huh. To hrozně pomohlo. A, uh -huh. a když by nějaký můj blízký člověk, který by byl takhle mladý, řekl, že neví, co má dělat, tak bych mu vždycky řekl: ať to zkusí být sám. Může se zeptat, kolik vám bylo v té době? No, s 18 čerstvě. To hodně mladý. No. No, protože já mám pocit, že jakoby trávení času sám se sebou. No a to právě, to právě nešlo. Na 18. No to právě nešlo. To nejde, ne? no právě. No. To právě nešlo a proto jsem tam jel. No, takhle, takže to byla nátlaková samota. To byla vyloženě na mě nátlaková samota, kterou jsem si sám na sebe natlačil. Uh -huh. Uh -huh. <laughs> Tla tlačená samota. Tla tlačená, tlačená samota. Jo. A teď teď to máte taky tak? Jestli na sebe tlačím samotu? No. A nebo teď už je to jako, jo, protože to já třeba teď už jsem ráda sama. v 18. ne. Jo, no, já myslím, že to je furt to samý. A hodně to teda o povaze. Si myslím, že jsou lidi, kteří fakt jako odmítají, vůbec nechtějí být sami nikdy, takový známý hmm. znám jako lidi. A je to jedno, jestli jim bylo v 10, 18 nebo ještě teďka 30. Furt tu samotu prostě moc nějak ne to. Ale já jsem to měl vždycky rád. Vždycky i ten, i ten, i, i ten vlastně v tom snowboardingu to člověk opravdu je, to si, tak jako, je to jako jeho, je to jako o, jako o té jedné, o, o, tom, co v tu chvíli udělá. A to neznamená, že nejsem nějak jako kolektivně, jako že bych nemohl s někým no, že, vy, nějak, ale, ale ten, ty, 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 chvíle, ty samoty, stejně tak jako na horách, když fakt jako je to pod váma všechno, to jsou, to jsou chvíle úplně nezaplacení. Mm, to si dovedu představit. mám no. rád. Já taky, já taky. No. Já jsem četla, že jste v jednom rozhovoru řekl, že jste se narodil do desetiletí víry, ale i velkých průserů. To se mně moc líbilo. No. A, a tak jsem se chtěla zeptat, co považujete za svůj největší průser? <laughs> to, je, to je zapeklitý. Tak já nevím. Já jsem celoživotně trochu průserář. Jakože to tak, mě to i baví. Být průserář? Hmm. Tak jako, jako, jako já jsem, já zvládnu být poslušnej, ale jenom ve chvíli, kdy to považuji za správný, a když ne, tak, tak jsem velice nebezpečný bruserář, no. Ale jaký byl největší? Těžko říct, no. V jaký to bylo chodit po ulicích Brna s bolkem? No tak vzhledem k tomu, že se takhle ptáte, tak si to asi dokážete představit. No já právě protože... moc, moc, jako jo, ale zároveň mě to hrozně zajímá. No, ještě jako v těch devadesátkách samozřejmě, tak tam to bylo, jak to říct, no moc daleko jsme nedošli nikdy. To jako za prvý teda, to bylo, to bylo těžké, protože my, kamkoliv jsme šli, tak tam bylo jistě víc lidí. Jako já si ani moc nepamatuju, že že bychom toho času spolu trávili sami někdy moc. Vlastně, vlastně, málo kdy. No a to mě taky dovedlo ke spoustě takových, jako že jo, prostě přesně se nějak realizovat v něčem jiným, nebo mm. prostě to bylo strašně, strašného tlaku. A já si nestěžuju, já jsem měl hezký dětství, všichni jako lidi kolem mě, mě měli rádi, měli jsme zázemí, jako mám jako to, jo, jsou na tom lidi fakt dost hůře, tím pádem já tyhle ty stížnosti moc jako nemám rád. Ale byl to tlak jako velký a, jako, a na nějaký jako dětský sebevědomí nebo nějakou realizaci prostě přesně v tom. takže ten individuální sport si myslím, že mě naopak jako to, že, mu, že to je za vás, že to je, že to je jenom to, že to vy, když si někde odrazím, tak, a, tak je to prostě fakt moje rozhodnutí, takže já jsem po tomhle hodně dlouho šel, mm -hmm. až jsem vlastně začal si užívat jako úplně jenom toho, co jako přesně jako že jsem si u, u, se uvolnil, a že jsem začal tvořit, a že jsem začal dělat ty své věci na jiném pólu, protože jinak jsem prostě vždycky jenom bojoval. Jako. A jak, to třeba takhle ten tlak? Já si jako představu, že to je o tom, že OK, znají mýho tátu, znají moji mámu a hmm. prostě budou chtít znát i mě. No. Tak jak to pak ovlivnilo vztah třeba k médiím? No, tak jasně, tak to, ale to spíš jsem vnímal jako uh, přes spíš tu mámu, protože oni hodně hmm. ublížili. A já to mám do dneška, mám velký odstup. Media. Hmm. No to, tak jsem, jestli, <laughs> já jsem úplně překvapený, co lidi samozřejmě zajímá, ale ještě překvapenější jsem, o čem lidi píšou, protože to je úplně už pro mě, když se podíváte na, na nějaký moje, jako oproti tomu, kdybych já mohl chodit různě po nějakých VIP večírcích někde, potkávat se prezentovat, být jako, tak toho je strašně málo, jako já jsem, že od svých 16 byl tak málo na nějakých bulvárů, mm -hmm. takže já k tomu mám velký odstup vyhlídám si svoje soukromí. Teď jsem si jednou to soukromí nepohlídal, nebo respektive po několikátý, ale vždycky si uvědomím znovu, jaká to je chyba. Jaká je chyba odpovídat na otázky, co se týče jako různých partnerů, nebo mm -hmm. to je úplně, to nikdy není dobrý, protože to nejvyhledávanější prostě spojení mýho jména a přítelkyně, no tak to, to je, to, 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 já, ne, já nechápu, jak to někoho asi, může zajímat. Asi to někoho zajímá, no. Asi prostě, jo, jako... já nevím, no. Dobře, tak půjdeme k offlineu. My jsme byli u onlineu, u, a u tom, jako u médií a tak. Já jsem se teda nezeptala úplně, jako, ale předpokládám, že k sociálním sítím tím pádem máte vztah podobný jako k médiím. No, já mám jako samozřejmě založený za účet, na, ale na Instagramu a nemám třeba Facebook ale měl jsem ho, ale přesto jsem ho nějak používat. Nemám k tomu zase, říkám, no, já jsem měl teďka dobré ráno s Primou, nebo něco takového, co jmenuje ten ranní pořád, a potkal jsem tam pana Primulu. A <laughs> já říkám, to by se krásně hodilo, jaký portfolio selfieček. A já jsem si uvědomil, že jakmile potkám někoho, s kým bych to selfiečku chtěl mít, jako, tak tak jako zamrznu a najednou nejsem schopný si ho s ním udělat. Jakože, jako, že, <laughs> takový, No, jako stydím, ale zároveň je prostě ten člověk jako tak překvapí, že tam Při je. Před panem Primulou se stydíte. Třeba s panem Primulou <laughs> jsem se prostě styděl udělat selfie že to je taková pro mě superstar prostě, to jako, a to je jedno, jestli mu, jako, že, jestli podporu nebo ne, ale byla jednou prostě takový prostě pan, a já jsem to nebyl schopen, on vodeš a říkal, já jsem si s ním měl udělat to selfie. A když je něco, co se začne dít, a je to pra, fakt dobrý to natočit na Instagram, já nejsem schopný vzít ten telefon a natočit to, on to pak vypadá v tý, na té sociální síti, že nic nezažívám. <laughs> Takže já s tím mám problém, že já nedokážu přes, ten, přes tu sociální síť jako registrovat to, co mám kolem sebe. A vždycky, když vidím něco, co je zajímavé, tak já se na tom prostě starosvětsky jenom zaseknu. A pozoruju to, protože mě to přijde jako takhle, jako v tu chvíli hezký. A to vůbec mě to nenapadá. Ale tak zároveň si bulvární novináři dost často dělají takový to, že vlezou někomu na Instagram a potom to jako použijí jako zdroj informací. A některý potom jako známí lidi tam napíšou jako do toho popisku u že to jako, že, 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 to nesmí dělat, že musí jako poprosit o každou autorizaci. Takže jako... Co na to říct, no já ty lidi znám a zároveň znám lidi, který jako vyloženě zároveň ten mediální prostor strašně krmí a mm -hmm. pak se s tím mediálním prostorem mm -hmm. začnou hádat. Jo, no, no, jako to, vlastně, to byl můj pocit takový někdy, to, to je trošku paradoxní. Je, jako já bych třeba, já mě třeba mnohem víc čtve, když autorizuju rozhovor v Aha. nějakém článku, a je to opravdu založeně, to musím autorizovat, protože ten novinář ne vždycky to prostě Chápu. píše tak, jak jsem to řekl a potom z toho článku někdo víme tu větu a vloží to do, jako do citace, nějaký mm. uvozovky a kolem toho napíše příběh, který ale se na to vůbec neváže. Nebo že třeba... Jako, že si to vymyslí No úplně, kolem. A tu, jenom tu větičku do toho vloží. To mě třeba přijde skandálnější, než když, když bych to někde jako vyfotil se prostě nahatej, prostě třeba v dlouhý. S pinem, tak to třeba, kdyby někdo sdílel, tak se to dá pochopit. Jako, že? Já to vlastně chápu, že, že, že si to vezmu, ale když by si k tomu nazdíleli to, že jsem hmm. jako předtím třeba, nedej bože, pil. A nebyla by to pravda, že bych třeba v půl to měl matonku, ten... tak by mě to naštvalo. To chápu. No. No. Takže mě vlastně jako rozumě. Znám lidi, kteří fakt zásobují Instagram a pak se přou s tím mediálně. Například, že tam dají fotku, pak tam jsou ty hejtři, kteří jim prostě zhaní nějaký výrobek nebo tohle a oni mají ještě fakt čas s těma hejtrama o tom jako hádat, ale to není, a kdyby se navezli jim třeba do partnera, tak to rozumím, třeba osobní, no, takže jako co si to dovolujete takhle se vyjadřovat, ale proč sem píšete, že ten krém jako, že jsou lepší jako, proč mi to tady prostě píšete, Píšete z mýho Instagramu pryč, říká, proč to děláš, jako to je ten člověk, no, který ti vyloženě chce jako, chce se s tebou no, takhle jasný, jako z pohádat. Jasný. Jako. No a takhle s nějakýma hejtrama máte taky zkušenost? Jo, jasně, těch, těch, to víš, jo, ale, ale mám pocit, že, a nechci to zakřiknout tady tím tím rozhodem, ale mám pocit, že já naštěstí mě za stolik, já nevím, já tomu asi nejdu tolik naproti, nebo za stolik to nedostávám. Já mám pár jako hejtrů někde na těch, no, ale to jsou, těch svých, těch, který ty, který jsou se moji srdcaři, srdcaři. aha. A ty jsou většinou... <laughs> <laughs> někde pod nějakým bulvárním plátkem, jako dole v těch diskuzích, ale kdo jako za, a podíváte jako se, se třeba toč... takový když je článek, a napsal tam můj já oblíbený hejtr. Ne, takhle, já jako, uh, já si fakt, tady, to, to bych jim moc fandil, kdyby vám řekl, že pamatuju, jak se třeba jmenují, nebo že by mě nějak vyloženě zajímalo, co o mně oni píšou, ale někdy jsou ty diskuze vyloženě, jako, to, jsou, že, to je něco, jak když se díváte třeba, máte u třeba u stolu člověka, který dlouho znáte, přijde vám úplně trapný, ale úplně prostě taky afektovaný, prostě <laughs> rozdej člověk a vy úplně, když ho slyšíte, tak se úplně kroutíte a vlastně vás to baví úplně dělat, ty Maria. Podle to je hrozný, hrozný typ, jako, nebo když, kdekoliv, tak já se občas takhle pomůčím. Můj možná kámoška takhle poslouchá najmenované rádio a říká, já si takhle pustím to rádio a jenom proto, abych se prostě pomůčila tou trapností ty věci, tak já se občas nějakou diskuzí pomůčím. No, jsme trošku odbočili. No, ale... vlastně. To jsme byli u, dejme tomu, že jsme byli u online, tak jsme mm -hmm. šli k offlineu. A vyráčtete. Máte mm -hmm. doma nějakou strašně velkou knihovnu, <laughs> na kterou nemáte čas. Mám doma velkou vestavinu, knihovnu a mám knížky strašně rád. Což je jedna z věcí, jak jsme se bavili o tom, že trošku jsem teďka zmašinkovaný mm -hmm. tou prací. Je přece vzeti. A, a, a někdy, někdy opravdu, fakt to, já jsem jako hodně čet a teď jsem prostě poslední... A trošku mě to mrzí, opravdu jako že, že, to je něco, co bych chtěl jako změnit. Akorát ty mm. to, no musím prostě, to jo, musím se vrátit k tomu, co mě to opravdu baví a vždycky, si přečtu jakou knižku, hrozně získávám, fakt získávám dost. Naštěstí jsem obklopený lidma, kteří mě jako pořád ještě jako zásobují těm tím, ale televize to rozhodně není, no. Mm. Když teda jdu proti sobě, ale, ale v tý, z té knížky vždycky získám víc, no. Ale v knížce mě nikdo Máte nějaký... <laughs> Zatím. <laughs> Takže žádný knížky z vás lidí kašlete, koukujete na, kou na telku. Ale je podle vás právě jako nějaká knížka, která by se měla dočkat? Filmové adaptace? Kde jste to četl a třeba jste si říkal, nebo že by vás to třeba samotného napadlo, jak byste to zpracoval? Moje oblíbená knížka, je do dneška, ale byla, byla ještě, tak to je Manon mm -hmm. a to jsme dělali, to se, to, když jsem si to čet poprvé, třeba v 16, já si říkal, to by bylo hezký prostě na divadle, to si prokážu dokážu představit, že jsem ještě, nevěděl jsem to, protože tam jako, říkal jsem si, to by, to by mě bavilo ten degree to je tak jako... No a pak mi uh, vlastně uh, po, po první zkušenosti v Národním divadle oslovil Dan Špinár, že bude dělat Manon Lesko, jestli nebudu hrát rytíře de grie. A tam se to vyloženě úplně se to spojilo a já jsem se jako skoro rozbulal štěstí, říkám, to je úplně perfektní to je ono. A tak je to jedna z těch jako osudových rolí Ale takže to se třeba, to se stalo. Jednou. Akorát to není film, ale divadlo. Mm -hmm. Mm -hmm. A takhle... Uh... Když člověk hraje před lidma v divadle, když člověk jako točí, hmm. tak jaký je rozdíl v tom stresu, který tam zažívá, nebo jestli má nějakou <laughs> to je, trému nebo něco? To je hrozně dnes. těžký se vyhnout jako v, týhle, v odpovědi na tohle, obecně jako jakýmukoliv kliše. Myslím si, že většina divadelních herců vám řekne, že to divadlo je pro něj na tom člověk může mnohem líp pracovat jako za sebe. Ten film je strašně moc e, lidí, kteří nad tím mají moc potom, ta mm. postprodukce, vši, na tom place, e, strašně věcí, jak je to natočený, kdo to se střihá. vy můžete hrát dobře a když je blbej střihač, tak to je úplně jedno, protože úplně vyřadí ty vaše reakce a můžete hrát špatně a on z vás udělá prostě fakt v tom filmu dobrýho herce, jako, že, to, že to není, ne mm, ale na chápu. tom divadle si to týden co týden vlastně může měnit. A ten proces je nekončící. To můžete prostě pořád hrát jinak, což je zábava. Um, a taky spousta prostoru to pokazit. Naši dobrý průser. Právě jako by třeba vyhrajete v divickém divadle. No. A, tak první otázka, na kterou se musím zeptat, jak se dají sehnat lístky do divického divadla? No, nedají, no. Já nevím, to nechci říct. Ne, Já vím, že to je problém. A no. taky, se to hodně, taky se to hodně řeší jako v tom souboru. Fakt? Že? No, jasně, protože Mm, tam, to, to nejsou lidi na nějakým, jako nebo aby to nebylo, aby nebyla nějaká milná představa, že jsou to nějaký jako nějaká šlechta, která prostě tam prostě je, chce vidět nějaký prominentní diváky, to tak vůbec, to naopak se neustále řeší, že musíme zahrát několikrát ve větším sále, i když to, pro to divadlo, mm. proto divadlo, pro proto představení není výhodný, protože to je dělaný pro malý, takže musíme udělat něco, to rozšířit tu scénu, uh, že zahrajeme vlastně mimo Prahu, hrajeme, jsme hráli v táboře prostě pro velký, že, že opravdu to, že jdeme do toho, jako, že to chceme, jenže to zase člověk musí dávat pozor, nestratilo to toho ducha, tý, toho, to tý malý, malý, jako, ty, tu osobitost, kterou to dejvický má, to je strašně prostě taková otázka, taky se jednu dobu řešilo, jestli se dejvický divadlo jako nepřesune do třeba většího prostoru, mm. ale... Prostě nějak ne, radši ne. Je to těžký sehnat lístky, ale neznám nikoho, kdo když vydrží, takže by je nesehnal. Jo, jo, takže to... vydrža, vydržať. Vydržať. Vy, vydržať. Rád s tím pomůžu, když třeba to je, když se někde potkám, musíte mě třeba pozvat. <laughs> A já tam posnu nějaký podpultík. Dá, dá se zařídit. Tohle, je to něco výborně. Jako lístky si... do západního Německa. <laughs> Dobře, novou tato otázka Kliby, je zodpovězena no. tak, jak jsem si přála, výborně. Ještě. Cokoliv, zeptejte se. <laughs> um, to mě jinak vůbec nenapadlo, že byste to mohli vnímat jako takhle, jako že by to na vás vrhalo blbý světlo, jako na herce. Jako že, že byste si to tam jako střežili nějaký takový, my to schválně chcem nechat malý, aby jako... Já co to říct, dej ti to jak. Opravdu to není žádný způsob elitářství. <laughs> Fakt vycházíme vstříct maximálně ty, teď, když se bavím třeba s nějakým podnapilým pseudoekonomem divadelním, proč... Zupužte, hele, já bych to věděl, hele, První řady sedm stovek, lístek, osm, devítí co možná a každou tu řadu bych to stahoval. A pak si to divadlo vydělá samo na sebe, ne? Potřebujete žádný dotace. říkám, ale to divadlo přece neděláme pro žádný nejbohatší elitní tady, který jsou schopní zaplatit tolik a tolik peněz, už tak je to drahý. No hlavně, teďka, aby že se jo, to jako, inflace. No, ale aby se to jako usta... No. To divadlo taky se potřebuje jako mm. uživit. Mm. A opravdu vy věřte, že z platu divad jako divadelní plat v Davidském divadle opravdu všichni to děláme jako od srdce rádi, ale to Není to, proč to jako děláme. A taky nikoho neždíváme jako kvůli, kvůli. vlastně, k, k, že jo, říkám, co by se stalo s tím divadlem, mm -hmm. kdyby najednou ty ceny byly tak přepálený. A proč ty dotace potřebujeme, aby se tam prostě nehrálo za 12 stovek. Jo, Rozumíte? rozumím. Proto rozumím. to není žádný únik, to není žádný ždímání daňových poplatníků z Vyškova. Jako ne, prostě, to se jako neděje. Z No tak jako, že jich tam pár znám, jako v Praze jich ale co <laughs> e, <laughs> se týče placení daní, tak si myslím, že, že jsou o tom Pražáci dost blbě, ale, ale že to jako by ne, nevytváříme tohle elitní prostředí a vlastně Chápu. z tomu vědomě vyhýbáme. Chápu, já jsem to právě myslela takže že mě nikdy nenapadlo, že toto si myslíte. Co vás naučilo prostě angažma v Davidským divadle? Takhle jo, protože já to teda, já nevím, já jsem nikdy v žádném divadle nehrála, ale představuju si, že tohle to je specifický tím třeba, jaký tam je styl humoru obecně no, mezi, mezi těma hercema. Jako naučilo mě to strašně moc věcí, ono, tam je nějaký tak nastavený takový specifický druh cynismu, mm -hmm. přece jenom málo jaký soubor dokáže fungovat takhle dlouho, tedy se fakt znají prostě, většinou lidi podchází, přichází ze všech jako vlastně různých divadel a tam je to tak jako semknutý, tam ty lidi jsou spolu prostě hrajou jako 20 let některý, což je fakt hodně na divadlo, že, že to... Takže tam panuje nějaký druh jako přesně společného humoru, který já jsem jako chytil, mm -hmm. který jako mám a proto si myslím, že to je z velké části, proč tam jako i sem, ale jako všichni, to jako tam by člověk nevydržel, to, to, se musí, se musí přijmout. Taky já moc, nikomu to neříkejte v Davidském, mě moc nezajímá fotbal, a, ale e, prostě tam jsou bohemáci, takže se prostě musím aspoň trošku vědět, takže asi si jenom podívám na jaký nadpis, kdo s kým hrál a vždycky to jenom plácnu, aby jsem to uzavřel, takže ne vždycky mám všechno společného, ale ten nějaký vzájemný cynismus a, a nadhled a takové jako sebeironie, to, to si myslím, že hraje, no. A je to specifický pro Davidský? Takhle z, z, vaší zkušenosti třeba z nějakého... Já můžu říct, že Davidský je specifický, ale bojím se říct čím, protože to se, to se mnou může, kdo třeba nesouhlasit. Takže nerad to pojmenovávám, co je to kouzlo, protože to každý uh, vidí jinak. Mm -hmm. Vy hrajete i v hodně uh, nějakých jako filmech a uh, v televizních seriálech. Napadá mě. Existuje potom jako mezi hercema nějaký takový jako stigma, hierarchie a tak, když jo, jako, že jsou divadelní herci a mixnou se s filmovými hercama a s hercama z televizních seriálů. Já si myslím, že, uh, že, že, to tak není. Tak jasně, že jsou i lidi, kteří třeba udělali projekty, které jsou v něčem jako úplně opravdu velmi zajímavé, Jsou filmy, které a ty vzniká v Čechách strašně málo. Na můj názor, filmů, který jsou skutečně výjimečný. No, tak uh, to pak jsou že, herci, kteří takovéhle filmy natočili někdy, a jsou herci, kteří je nenatočili. Ale ty herci, kteří je nenatočili, si myslím, že nejsou jako na vině kvůli nějakému svýmu talentu. Prostě, kdyby, že těch talentovaných herců je dost. Mm. To není to, že to může být o štěstí, to jako pak taky všeobecně vkus jako, každý ho má někde jinde nastavený, někoho prostě seriál o 150 dílech uráží. Mm. Na cti, někoho to to přijde prostě a někdo má nějaký nadhled, řekne hele, já prostě potřebují nějaký peníze, tak o co jde? Teď to nikoho nezabije, to nikoho neuráží. To, hmm. A je potom poptávka. To, to jestli, lidi to, jako se na to chtějí, nikoho to, nikdo tam jako nehajluje, to je prostě jenom o tom, že jsou tam ty vztahy prostě jednodušší, je to takhle napsaný, je to jako takový odpočinkový. Takže, jak říkám, no někoho to prostě, a to už je fakt, každý to má nastavený individuálně, to je prostě ne nemožný říct takhle. Samozřejmě, že Ivan je člověk, který natočil pro mě naprosto výjimečný a legendární věci, a on je výborný herec. Stejně tak se ale nedá říct, že někdo jako úplně nejlepší ze všech, jo. Potom kdyby, teďka v těch devadesátkách zase Michal Novotný hraje toho Jonáka, jo, no tak to je úplně fantastický. Jako jo, že to jsou takový, já si myslím, že je důležitý se jako nebrat vážně a hlavně se jako nezávidět, jako to je... A myslím si, že když ta závist vás nějak jako pohlčí, tak se, a už jsem to párkrát věděl, že někdo se tak uzávěděl, až se mu vůbec do cesty nedostalo nic dobrýho. Jako je. kdyby to prostě tak... Je to a, tak jak, no. se, jak se vlastně v českém prostředí získávají role? A teď, když jste hm. jako začínající herec, co spíš beru, jo? Protože pak to, nebo já nevím, no. vlastně to mě taky zajímá, že když už člověk je jako známější, tak předpokládám, věc? No. že to má jednodušší, ale no. nevím. No ne, tak jsou, tak jsou to castingy tak, e, různě. Potom člověk musí a v mém případě jsem musel odhalovat, co je tam... E, e, dobrý den, napadlo nás, že budete hrát tohle tu detektivní dvojici a říkám, kdo bude ten druhý? No, Martin donutil. A já mám Martina rád, by se známe hrozně dlouho, ale já se to přece nemůžu, co by to potom bylo za obrázek při začínajícím člověku, když je vám prostě 22? 20 z zneužití vyloženě jenom toho, kdo je můj táta nebo jaký, jak má, jaký mám původ. Aha. Oproti, to... oproti hmm. tomu, že vlastně jako v, tý, v, tom, co jsem chtěl já, to se tam vůbec nepasovalo. A ne, že bych to nevzal kvůli Martinovi, Kapu, ale nevzal jo. jsem to, protože mi to přišlo úplně vytlačený, zbytečně. Tak jako, takže jsem potřeboval začít někde jinde. A co už ty dneska neplatí, by zavolali, že tak už mám nějaký svůj, hmm. jako to. Ale jak se schání role? No, já jsem podstoupil takových castingů, že to nedokážu ani spočítat. A dostali se ke mně věci, které byly víc atraktivní i méně atraktivní. Doufnu si říct, že bohužel, já si říct jednu věc, že na mě ještě to nejlepší čeká. jako. Já mm -hmm. jsem o tom víceméně přesvědčený. Jeho s tím bráchou, který mu bude jít v osmnáct, říkám, on je, jakovej, on je takovej, jako, on je fakt dobrý kluk. Já jsem mm -hmm. v 18 byl zmatený. Já jsem fakt měl furt ten pyromanský kufřík a on je takovej, on je takovej, Strašně vyrovnaný, klidný, teď to s těma holkama má, tak jako jo, tohleto. A když ho poslouchám, tak to vůbec. Tak si jenom říkám, že mě je třeba v teď líp než v 18. Hmm. Ale z té pozice teď si říkám, že kdyby bylo 18, tak bych si vždycky řeknu, uklidni se, jo. To je takový to, to kliše, přesně jako, já bych se tam tak vrátil, já bych se fakt do 18. nevracel. Mě tam zaujalo, že. To jsem nechtěl, protože pak by si řekli, že to je kvůli tomu, že mám slavný rodiče. No ne, no tak tam jsem, tam to, ale tohle je opravdu řešení, které který se naštěstí už jako úplně vyřadilo a už s tím, ale hodně jsem to řešil, strašně moc, jako já jsem tak nechtěl, opravdu nikdy nechtěl s tou protekcí mít co, jako, co dočinění. A proto jsem vlastně s tím hodně manipuloval a velice opatrně. Mm. A i to studium na Damu pro mě bylo ošemetný, ale tam jsem naštěstí měl kolem sebe lidi, mě věří a věděli, že to děláme jako od srdce, ale nebylo to jednoduchý prostoupit tím sítem těch lidí, který prostě vás mají za nějakýho smrada, který jako to má nějaký korupčníky někde v komisi na, na alterně na Damu. Takže to bylo těžké, protože to se blbě vysvětluje, že to je, že to je poctivý, no, jako. No, vlastně pro mě to bylo důležitý, strašně, strašně a dlouho, až mě to omezovalo občas. Vy zbíráte nějaký suvenýry z natáčení? No, no. Tak mám doma nacistickou uniformu, a ten tenisky nej... z ženy v běhu, který mám k té nacistické uniformě, aby se to trochu vyvážil. To jsou ty nejvíc bizární. To jsou ty bizáry, no. Ne, a tak to stačí maličkosti, no. Jo, no. no tomu... To, vlastně... je to... to je to zábava. Umíte být hercem i v osobním životě? Hmm. No, když jsme se bavili o tom damu, tak tam eh, přece jenom v tom prváku si pamatuju takový jako principy, že jsme všichni trošku chtěli, vlastně, že jsme nosili takový jako hadry, který jsme si představovali, že prostě jsou alternářský. že jako pumpky, nášivky na kalhotech, který nemá díry a, a v, v roztřuchaný vlasy prostě divoký jako. <laughs> často našel víno odpoledne, prostě že rozjetej, takže to bylo v období, kdy vlastně jsem chtěl být jako vlastně, že jsme chtěli všichni být trošku herci, jsme chtěli i působit, chodili jsme do těch restaurací, <těk> rozervaní lidi, sečtělí bohémové, ale myslím si, že, že se to spravilo. Že, v rukách bodléra. Jo, přesně tak, no. přesně držící v kavárně na kole partituru a vypadající, že se mu ta partitura promítá v té hlavě pravou rukou, dirigování takový. Ne, jasně, no tak takovýhle inscenovaný trapáctví už nás snad minulo, už jsme trapní jenom při té práci a, a myslím si, že být hercem v osobním životě asi ne, myslím si, že jsem to ovládnul, že je dobrý, že nejsem žádný magor. Snad, já nevím. To je Ještě prvnou. si musím zeptat na Bešamel. Bešamel? Můj pes? Čtvrtý. Čtvrtý boxer, můj no. Čtvrtý boxer, proč boxer? No, já jsem se k němu narodil. Já jsem se narodil k Pepošovi, pak jsme měli Šoseta. Šoset? Šoset je v ponožka, ponožkem měl bílý packy. aha. aha. No, pak jsme měli Kasanovu. No a te, teď mám Bešamela. No, Bešamel Polívka, to je prostě dobrý. Jak to, jak to zvládáte manažovat jako čas se psem? Tak samozřejmě, že jako... no, to úplně sám to nezvládám. To je prostě, že tak hodně velkou část tu dělá partnerka, protože, ale já ho beru často na natáčení do divadla mm. jako, a ty, ty boxeři jsou strašně společenský. A hlavně tenhle ten je fakt, teda, já vím, že to říká každý, jako je zároveň to říká o svých dětech, že moje dítě je opravdu nejlepší, nejradanější, vaši chypejskař a říkají, no tenhle je to opravdu výjimečný, to lepší obsa jste nevěděl. Ale opravdu vám potvrzuji, že lepší obsah, než to mám, to já, to, to, jste fakt nevěděla. Já mám taky psa. Tak ten je lepší ten samozřejmě. Je samozřejmě, ale, lepší, ne? ale ten, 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 ne, on je opravdu povaha kamkoliv přijdu. Ten, jsou lidi, kteří ho vidí jednou v životě a říkají, hele, kdyby se ho chtěl pohlídat, tak fakt není problém. Takže já jsem teď byl na víkendu u Matásku třeba, no. Takže David Matásek si ho ženou Evou ho hlídali prostě přes víkend, protože on je, to on je tak milej, tak ne, nekon, jako ne, neproblémovej, že to není problém ho někde jako udat, když, to je, to je, když to, je zle. Vladimír, náš podcast se jmenuje Stačí málo. A má to mít vždycky takové jako by koncové poselství, kde je to jako necháváme vždycky na tom hostovi, aby jako řekl stačí málo a a může si tam doplnit co chce. Tak, mm. Jaký by bylo vaše stačí málo? Stačí málo a budete v průseru. Stačí to. To stačí. Jestli je to vaše poselství. Já myslím, že vzhledem k tomu, na co jste se ptala, tak jsem posel... poselstvoval tady teďka hodinu už. Takže yes. <laughs> moje poselství je obsaženo ve všem, co se dělo doteď. Dobře, jo. tak já vám moc děkuju, že jste přišel a budeme se těšit třeba někdy příště. Děkuju za pozvání a já jsem si to moc užil samozřejmě ty otázky. Velice rafinovaný. Díky. <laughs>